Dobrý den, zdravím vás z Kladna. My se právě nacházíme v městské části Kročehlavy, kde pro vás v tomto domě připravujeme na prodej prostorný byt. Hledáte klidné rodinné bydlení? Pojďte se podívat na prohlídku. Kročehlavy nabízí veškerou občanskou vybavenost. Jsou tady lékaři, obchody, školy a školky. A přitom jste pořád v dojezdové vzdálenosti kolem 20 minut do Prahy. Jestli se vám tady líbí, tak mi zavolejte a přijďte na prohlídku. Budu se na vás těšit.